Takže ahoj, já vás vítám u tohohle videa a dnešní video bude prostě tak hrozně moc rychle speciál za 10 odběratelů a více, takže já vám za to hrozně moc děkuju a prostě já fakt nemám slov. Bylo to během chvilky, takže fakt moc děkuju. Takže teďka bych prostě udělala ten speciál, který jsem vám slibovala a jdeme na to. Nováčkové. Au, co se to stalo? Au, v pohodě, jo, ne, dobrý, ne. 6 hodin, bože můj. Ahoj, Strejdo. Ahoj, Agat, ty už jsi tady? Jo, jsem tady. Nemáš náhodou stávat až 7? Co? Já mám stávat 7? Nebo tak, jako mě to je jedno, v kolik chceš stávat. No, prostě stávám 6, no. Teda počkej, vlastně v půl šestý. Jenomže já jsem se prostě z té postele nevyhrabala, takže to jsem celá já. No, takže, koho si dneska chci vzít na ježdění? Koho jiného než vy? Jenomže prostě já na ně jezdím pořád, a už taky někdy chtěla nějakou změnu. A co s tím chceš asi dělat? No to já právě nevím. Chtěla bych třeba... Nevím, prostě někoho jiného, na chvilku aspoň. To je dobrý, no. No to teda já jdu kydat. Doufám, že Agátka neví, že dneska přivezu 4 nový koně. Se toho zblázní. Ahoj Fi, jdeme kydat. Tak, jdeme na to. Po vykydání. Tak, strejdo, mám hotovo. Super, takže za 5 minut je tady ta Emílie a Sapče jedou spolu autobusem. Dobře, za chvilku jim budu otevřít. Fajn. O 6 minut později. A už jsou tady holky, čau. Ahoj Agat. Emilko, pojď a nehrab se tam v té tašce. Co? Jo, už jdu, počkej. Dobrý, mám mobil, tak jo. Super. Tak co, holky, budeme dneska dělat? No to já právě nevím. No ale já taky ne. No tak asi budeme jezdit, ale mě taky pořád připadá, že jsem jenom na Omegově. Taky bych chtěla zkusit nějakou změnu. To je pravda. Ach jo, kéž by to bylo víc koní. Aspoň jakoby dobrovolný ježdění. To jo, to je škoda. Víte co, půjdu se zeptat Honzy, jak to nějak dneska uděláme s tím ježděním, jo? Dobře, tak ho běž najít. Fajn, tak já jdu. Tady taky není, jo. A tady taky není. Au. Co je? Asi ho nemohla najít. Ne, nenašla jsem ho. Počkejte, jdu ještě dolů. Holky, on tady není. Jak to? No to nevím. Kde by byl? No tak třeba odjel do Penny. Ty jsi taky Penny, prosím tě, proč by jezdil do Penny, tam vůbec nenakupuje. No tak do Teska. Ježišmarja, Agátko. Nás nezajímá kam jel, my potřebujeme jenom vědět, na kom máme dneska jezdit. No to jo. Holky, vy jste nechali koně ve výběhu? Já jo, Bibísek je ve výběhu. Takže tím pádem nemusíš kydat, viď? Já nemusím. Já mám Megu v boxe. Já jsem tě vykydala dobrovolně. Fakt? Jo, aby jsme mohli rovnou jezdit, jenomže nemáme skoro na kom. Ale jako máme na kom, jenom prostě nechceme už. Počkej, jak to myslíš, že nechceme? Jo no, ale já mám BBC ráda, ale takhle to taky nemyslím. Myslím to tak, že prostě... víte co? Já chápu. Chci zkusit změnu jako my dvě. To jo. Tak zatím tady se budeme čekat na Honzu. Tak jo. Až přijde z Penny. Agátko!
O 3/4 hodiny později. Nexusi, pojď. Ahoj, tak co? Čekali jste tu chvilku? O můj bože, to snad není... Pane bože, ne, nový kůň. Spíš nový koně, budou ještě další 3. Já takže snad online, pane bože. Agátko, vstávej. Ty si budeme nakopit koně v Penny. Agátko, ty a Penny a Tesco a tady to všechno. Já to jsem celá já. Pane bože, ty jsi koupil novýho řepce? No a co? Já snad online ještě jednou. Agátko, ještě se ti ten kůň bude bát. Jo, to jo. Ale prostě to je neuvěřitelný, to je jak nějaký znamení od Boha. Prostě to pochopte, jak my jsme si přáli nějakou změnu a najednou přivezli nový koně, to není úplně vůbec, ale vůbec možný. To je spíš hustý. Takže jdeme jezdit. Stoj, Agátko. Ano. Jelikož přivezu ještě další 3, takže tady ještě chvilku počkej. Jo, já chci vidět, super. Tak a teď takhle si stopnu, počkej, bacha, doufej. Au! Agátko, fakt se klidni, aspoň trošku. No jo, ale když no to je úplně... Tak, Nexus je v boxe pro dalšího. Nemůžu se vůbec dočkat. To jo, já taky ne. No a já už vůbec. Klidný. Takže holky, tady to je Summer. Andalská klisna. Agátko, prosím. To je super, Honzo. Vy jste úplnej anděl. Pro boha, ta je krásná. No, je nějaká vystrašená. No, nemá ráda cesty přepravákem, tak proto. A jinak je hodná? Jasně, že je hodná. No, tak to jsem ráda. Takže na ní může jezdit i Agátka. Koukám, že je taková malá. Jasně, je účinná hlavně pro Agátku, kdyby chtěla jezdit na ní. Tak to je super. A můžeme jak si taky na ní projet? Jasně, že můžete. Super. Agátko, vstávej, můžeš na ní jezdit. Fakt na ní můžu jezdit? Jo, tak vstávej. Super, najednou je dobře. Tak super, holky. Dojde do boxu. Pojďme. Je úplně úžasný. Koho si dneska chcete vzít? No to já nevím, uvidíme, koho ještě přivezou. Na mě se začala líbit ta Summer. Třeba přivezou ještě někoho, co ty víš? To je pravda. To jo. Takže holky, tady to je špagetka. Super. Agátko, žiješ? Hustý. Ta je úžasná, to je drezurní kůň? Ne. Jak teď koukni se na ty chody úplně, teď je nádherná. To nemůžeš mi říkat, že tady to není drezurní kůň. Je to normální parkurák. Co? To je divný. Tak co, holky, jak se vám líbí nová špagetka? Je úplně úžasná. Líbí se mi. Možná bych na ní mohla i jezdit, ne? Jasně, to je teďka pro vás pro všechny. Nexus, špagetka a ještě další kůň, který ho přivedu, jsou hlavně pro vás. Pro nás 2? Ano, zatím pro vás 2. A Summer je pro tebe, neboj. Super. Počkej, ale není moje, ne? Ne, není, ale můžeš na ní jezdit. Super, tak to je dobrý, ne, Agát? Jasně, že jo. Takže tady je špagetka. Kolik jí vůbec je let, taková nervózní. No. Je taková mladunka, ještě není moc zvyklá na sedlo a uzdu a vůbec ne na pobízení. Musí si ji vzít někdo, kdo ji prostě skrotí, nějaká tvrdší ruka. No tak to já nejsem. No, já taky ne. Já jo. Jo, tak Sapča by ji mohla trošku skrotit. A to samý Nexus, taky je mladý. Aha, takže nemůžu na Nexuse. Ano, ty můžeš. Prostě můžete tady všichni, ale hlavně pozor, je mladá, jo? Jasně. Ach jo. Hele, Agátku, ty máš Summer a Faye. No jo. Teďka jsem uložil vodítko. Co? Kde je ten 4. kůň? To jo, kde je 4. kůň, Honzo? No, jelikož tento 4. kůň není vůbec zvyklý na ohlávky a tady ty věci, takže pozor, já.
pro ní. Je to klisna? Uvidíte sami. Tedy já jsem zvědavá, kdo to bude. No to jo. Ty jo, já se bojím. No pojď, Candy, jdeme. Asi mi došel vzduch. Proboha, to není možný. To mě asi přichází zrak. To není fakt, to fakt je ona? Ano, je to ona. Já jsem taky asi onlim. Ne, Sapčo, ty ne. Dobře. Agátko, vstávej, prosím tě. To není možný, to je šírská klisna. No je úplně nádherná, že jo? Na ty chci jezdit i já, ta je úplně... Agátko, vstávej, překážeš mi v cestě, tak počkej, odsunu. Postarej si o ní. O můj bože, šírská klisna. Tak si ji prohlídni. To je úžasný zvíře. Ještě na ní vůbec nedošáhnu. Pardon. V pohodě. No, ty jsi nádherná. No, ty chci jezdit. Hej, no tak, Candy, nech toho. To s ní je. Je taková, víš co. Taková zmatená. Víš, pořád ji někdo převáží. Takže se taky bojí přepraváku. No, dá se to tak říct. A co jezdí? Parkour. Super, jezdí parkour. Agatko, vstávej. Už zase mám trošku vzduchu. Jej vidím. Ne, neodlívej. Super, takže se neodlím. Aha, a můžeme na ní jezdit? Jo, ona je hodná. No tak jo, tak super, takže dneska si beru já Candy. Ne, to si beru já. Já, Agátko. Co pak? Ty na ní nemůžeš jezdit. Jak to? Už jsem ti to všechno říkal. Hele, takže holky, dneska si vezme tu Candy Sapča a zítra Emilka, jo? No tak jo, díky Emil. No, tak pojď Candy. Hele, vem jí prosím tě do myčáku. Fajn, Candy, pojď. Ale tak aspoň, že poslouchá, když jí řeknete, ať jde. Ale taková nervózní, tak jdeme. Tak co, holky, koho se dneska chcete vzít? Já se dneska vezmu asi špagetku. Fakt, jo. A já si vezmu Summer. Dobře. A já beru Candy. Tak jo. Tak já jsem s tím pro sedlo a uzdu. Jo, já taky. Tak, Candy, dáme ti uzdu. Super. Tak počkejme na to. No, hodná Summer. Ale no tak, to dáme spolu dneska. Co ty na to? No jo, tak já tě nasedla to nauzdit. Počkej, buď v klidu, počkej. Dobrý špagetko. Hele, klidní špaget, nech toho. Nechtěla by si vzít Nexuse? Ten je ještě horší, ne? No to sice jo, ale tak mi to je jedno. Tak jo. Po nasedlání a uzdění.